prezentace se mi teda pustí na špatným tom monitoru. Pardon, ještě. Tak, už by to mělo být v pořádku. Dobře, z hlediska přednášek, já vás ještě jednou vítám a dneska budeme mluvit o té druhé části dat pro 3D GIS a to jsou plně 3D datové struktury. Minule jsme si prošli to, co je tady vidět šedivě, to znamená, zůstali jsme někde na modelování těch 2,5D objektů a v rámci cvičení jsme si nějakým způsobem teda ukazovali, že i s tím se dá ledacos vymodelovat. Dneska budeme mluvit o plně 3D objektech s tím, že začneme způsoby reprezentace těch 3D dat, pak se ponoříme do datových formátů, kde budeme poměrně dlouho a on totiž každý ten formát to uchopuje trošku jiným způsobem, takže já vlastně vždycky, když budu zmiňovat ten konkrétní datový formát, tak k tomu zmíním i ta jeho specifika, takže to bude proložené tak, jakože chvíli budeme mluvit konkrétně o tom formátu, ale budeme si u toho zároveň popisovat i ty koncepty, který on pro to 3D používá. Protože tam to ještě není jako příliš ustálené a skutečně každý ten formát s tím pracuje trošku jinak, jak uvidíte. Potom k tomu 3D GISu patří pojmy jako Facility Management, Building Information Modeling a další, takže to bychom si pro návaznost zmínili. A nakonec se budeme bavit konkrétněji o interoperabilitě, datové interoperabilitě, to znamená o možnostech převodu dat z CADu do GISu, případně obráceně, a to si ve cvičení reálně vyzkoušíme. Uvidíme za chvíli, proč zrovna ten CAD-GIS, to CAD-GIS rozhraní je důležité. Tak, jenom pro ukázku, minule jsme končili tou 2,5D konstrukcí, tak když teď já tady projedu nějakou sadu screenshotů, tak to, co vy tady teďko vidíte, tak je vlastně ten samý domeček, ta samá kaple na kozlu, ale se skládaná z nějakých 3D dat. Tahle aplikace je mimochodem teda dostupná z adresy, kterou já úplně nevím, jestli jste se s ní ještě seznámili nebo ne, to totiž záleží, jestli jste měli předmět GeoWeb, pokud ne a budete ho třeba mít, tak tam se o tom budeme bavit více do detailu, ale třeba konkrétně tu adresu tady teďko vidíte, teda k GMZCU, co jsou aktuální projekty 3D GIS, je to case sensitive, záleží, si napíšete velký malý písmeno a konkrétně to, co ukazuju, je tady ta aplikace, tu si můžete na webu otevřít a prohlídnout si, kdybyste měli zájem. Tak, takže to jsou tedy ukázky, to byla ukázka toho, jak vypadá ta 3D konstrukce a ty 3D tvary. Je tady asi vidět patrný rozdíl mezi tím 2,5D a 3D, že jo, tady jsou nějaké převisy na té střeše například a další věci. Jiná věc je, že to ještě teda texturováno a to samozřejmě tomu taky přidá, ale texturovat lze i to 2,5D samozřejmě. Tak, teď právě se dostáváme k tomu, proč ten CAD je tak důležitý, protože GISovské nástroje až na jako malé výjimky, tak ten 3D tvar, byť ho umí uložit a zvizualizovat, tak ho neumí příliš dobře vytvářet. Buď to je to omezená ta editace tam, anebo je tam skoro v některých softwarech nemožná. Takže my si v první fázi, dneska při hodině, ukážeme vlastně to, že ten 3D tvar vznikne v CADu, nějakém CADu, Computer Aided Design programu, a potom bude převeden do GISu. Příští hodinu si ukážeme, jak to vypadá ta 3D editace v GISu. Proto, abychom to mohli nějakým způsobem použít a vyzkoušet si prakticky, tak byť tady je uvedena celá řada CADů, s nějakými možná máte nebo nemáte zkušenosti,
Tady je uveden ten GIS City Engine, to je ten, v kterém si budeme potom ukazovat, jak to teda dělat v GISu. Ale pro teďko my si jako zástupce toho kedovského světa použijeme software, který se jmenuje SketchUp. Pokud byste si ho stahovali, já jsem minule upozorňoval, že by bylo možná docela záhodno si ho stáhnout. V té verzi SketchUp Make, vypadá nějak takhle, za chvíli se k němu taky dostaneme, tak je k dispozici zdarma a ty 3D editace tam jsou relativně intuitivní, tady vedou nějaké odkazy na to, jakým způsobem se můžete naučit tu editaci ve SketchUpu. Já tady teďko otevřu ten jeden odkaz, uvidíte, když vidíte teďko tu adresu, která tam je. No, někdo chtěl něco říct? Všimněte si, jak vypadá ta adresa teďko, když to otevřu, tak mi dojde k přesměrování. Teďko je to learn.sketchup.com. Jsou tady nějaké základy a potom celá řada dalších většinou videí, které si můžete vyzkoušet. Dvě věci chci říct. Za prvé, prostě může se stát, že ten link, který tady v tom PDFku prezentace, to PDFko teda mimochodem jsem nahrál těsně před přednáškou, po přednášce tam do toho Google Classroom vložím i to video, až přijde. Ale jako někdy ty odkazy nemusí fungovat. Snažím se je aktualizovat, ale pokud nefungují, většinou zabere to, že zadáte ta klíčová slova a ono vám to něco najde po tom, co budete chvíli hledat. Tak, takže to je jenom odbočka k tomu, jak si poradit s tím hledáním. A teďko teda jsme si pověděli, jak je to v praxi s tím 3Dčkem, že většinou ho vytvoříme v CADu a pak ho převádíme do GISu. Ale ať už to děláme z CADu nebo z GISu, tak pracujeme s nějakým způsobem vyjádření toho reálného 3D objektu v tom digitálním světě. A existují tři základní přístupy. První je takováhle ta drátěná reprezentace, což znamená, že jsou obtahovány vlastně hrany. Pak existují povrchové reprezentace, a to znamená samozřejmě taky to, ten postup té kresby je, že kreslíte ty hrany, ale ty hrany v momentě, kdy mezi nimi je rovina, což vždycky platí alespoň mezi třemi hranami spojenými, a když máte teda hodně udělaný N-úhelník, tak to může platit o obdélníku, více úhelníku taky, tak se vám to mezi tím zaplochuje. Tomu se říká boundary nebo surface, povrchové reprezentace. Potom jsou objemové reprezentace, které v podstatě tady ukazují, že třeba takovéto těleso, které tady teďko máme, tak vzniká tak, že se z toho vyřízneme tohleto těleso, ne, pardon, složí se, jak to je tady, složí se tohle těleso, jasně, složí se tohle těleso, to je takhle až sem, do toho se vyřízne tady tím tělesem díra a tady tuto těleso, což je teda tady tohleto, se z toho odřízne. Takže to je takzvaný objemový princip. U toho objemového vy si to můžete představit, jakože když modelujete zeď domu, tak u objemového máte i tu informaci o tom, z čeho je ta zeď složená, o tom vnitřku té zdi. U té povrchové reprezentace většinou vyjadřujete, jak za chvíli taky uvidíme, jako vnější stranu zdi, vnitřní stranu zdi, ale ta informace, co je mezi tím, je v podstatě v uvozovkách vyplněna vzduchem nebo vákuem. Samozřejmě, že v realitě, nebo aspoň v GISovské realitě, i ta objemová reprezentace je dělaná tak, že se malují ty, nebo vektorizují ty hranice toho objektu, ale musí to být tedy seskládáno skutečně,
řeknu, cihlu po cihle nebo panel po panelu u toho domu. Takže ty kategorie, z čeho je to složeno, ten objekt, ten dům nejčastěji, tak jsou jiné než, jak jsem říkal tady, u té povrchové, vnější povrch zdi, vnitřní povrch zdi například. Tak, aby to nebylo ještě úplně jednoduché, tak u těch tří typů reprezentací můžeme najít celou řadu datových formátů. A to je to, co ukazuje ten následující snímek, že tady se vám objevují teď postupně nějaké zkratky, které jste někdy možná slyšeli, ale z větší části asi nikoliv. A to, že je zatím schováno nějaké to volume, wireframe a boundary, to musíte udržet vy v hlavě, to je nějaký abstraktní příklad, ale reálně v tom GISu se budete potkávat s těmihletími jednotlivými formáty. Respektive GIS v 90% případů pracuje s tou hraniční reprezentací, to znamená, budete pracovat s tímhle. CAT pracuje s wireframe většinou, i když vím, že DGN-ko taky jde zaplochovat, ale jako ten koncept je víc u toho wireframeu. A to volume, to je používáno právě v tom building information, teda v informačním modelování budov, abych to řekl taky česky. Tak, takže teď se pojďme ponořit trošku do té džungle těch datových formátů, byť říkám, budeme se zaměřovat převážně na ty GISovské. Tak, tady na tomhle snímku je dneska už teda trošku starší nějaký seminář, který jsme dělali, který se jmenuje Hello Cube a jeho cílem bylo vymodelovat si krychly různými jazyky, které na to můžeme použít. Takže u každého toho jazyka, já si odevřu třeba tady to X3D, máte, pokud to funguje, což už dneska bohužel často nefunguje, ten plugin v prohlížeči, že tam máte teda ten předmět vymodelovaný, tu krychli, k tomu máte napsáno, jak se to udělá a pak nějaké linky, kde odkazujeme na to, jak to funguje, jako co se s tím formátem dá dělat dál. Říkám, jo, když se podíváte na VRML, tak tady byste si museli stáhnout třeba už nějaký prohlížeč, ale zase tady máte odkazy nadál, jak se to udělá kódem a ještě další odkazy. Takže je to takový rychlý rozcestník, jak vidět, jak který webový, tady v tomto případě webový formát pracuje s tím 3Dčkem. Tak, jdu zpátky. A ještě tady, co je uděláno teda v rámci toho snímku v prezentaci, tak je to, že je to rozčleněno na ty primárně drátěné, na ty hraniční a na ty objemové, přičemž my se zaměříme vlastně hlavně na ty hraniční s tím, že víc si povíme asi o těch, co jsou tady takhle uvedené tučně. Tak, DVG a DXF jsou formáty, které mohou vzniknout v nějakém AutoCADu nebo v MicroStationě. Měli byste, to je spíš jako opakování, protože jste se s těmi formáty snad potkali někde v AutoCADu, měli byste tušit, jak ty dva formáty vypadají, měli byste vědět, že DXF-ko je vlastně ASCII variantou toho DVGčka, tohle je binární formát, vnitřní formát AutoCADu, DXF-ko, potom se z toho dá vyexportovat a řekl bych, že v tom CADovském světě plní obdobnou funkci jako shapefile v tom GISovském, to znamená, je to výměnný formát. Obdobnou funkci plní i to DGN-ko design file od MicroStationy, které do verze 7 je k dispozici jeho datová specifikace, to znamená, jedná se o otevřený formát a aspoň, já jsem to teď dlouho neověřoval, teda, ale od verze 8, kde došlo k výraznému rozšíření té funkcionality formátu, to znamená, co všechno a jak se tam dá uložit. Například bylo omezení na 64 vrstev, vrstvy se tam mohou pojmenovávat, místo jenom číslovat a tak dále, ale ta V8 podle mě je ještě uzavřená. Ale říkám, pár let jsem na to nekoukal,
jenom ke mně nedoputovala informace, že by tomu bylo jinak. Tak, takže to je tohleto. Jo, a tady ještě tenhle obrázek nám má říct, že obecně teda ty formáty, které jsou drátěné, mají potíže s tím, jak interpretovat ty jednotlivé spoje. Často v tuto chvíli vlastně nevíte, jestli jako objemově má být vyplněná vnitřní kostka a tohle to jsou k tomu jenom nějaké natažené dráty, nebo prostě naopak tohle je duté a to mezi tím je nějak vyplněno a tak dále. To znamená, je tam velká nejednoznačnost v tom, jak to reprezentuje tu realitu. Takže to je jedna z věcí, která se při přechodu od těch drátěných formátů musí potom v GISu řešit. Tak. Z těch formátů, které jsou používány v GISu, tak uvedu tady teďko v podstatě velmi starý formát VRML, Virtual Reality Markup Language, který byl asi jedním z prvních, jak jste mohli na webu vizualizovat nějakou 3D informaci. Ale tenhle ten formát ještě dneska velice často potkáte, pokud třeba budete chtít tisknout něco ve 3D, na nějaké 3D tiskárně. Oproti některým dalším 3D tiskovým formátům má tu výhodu, že umí ukládat i textury, to znamená i to, jakým způsobem je obarvena ta, která stěna domu, nebo položit ortofotomapu například na terén a podobné věci. Takže VRML úplně nezatracovat, byť se s tím běžně nepotkáte. Jeho nástupcem dneska je to X3D, které jsme si ukazovali. To je výrazně příjemnější právě třeba pro tu webovou práci, kdy se dá poměrně hezky a bez žádného pluginu dneska zapouzdřovat do HTML klientů, což třeba taky je možné využít v rámci toho geowebu, který jsem tady zmiňoval dneska. A ještě bych možná k tomu dodal, že je to spíš záležitost menších modelů, že tam jako hezky do stránky umístíte skupinu domů a nějakou situaci podrobnou, než abyste s tím vyjadřovali úplně celé město. Proč je problém potom s vizualizací velkého množství dat přes internet, podrobněji v geowebu, ale u dalšího formátu to ještě tady taky zmíním. Tak, to byly takové ty kedovštější formáty a teď se půjdeme podívat na něco, co v podstatě ani formát není ve smyslu toho, že by to byl soubor na disku s nějakou příponou, jako jsme viděli doteďka to X3D, VRML, DXF a tak dále. Ale v podstatě vy se koukáte na něco, co je potom způsob uložení geometrie, ať už v shapefilu, nebo v geodatabázi, to je jedno. To znamená, já tady zkusím jenom rychle najít nějaký příklad. Tady se podíváme třeba na budovy ve 2D, tohle to by měly být data z toho zámku Kozel, s tím už jste si hráli minulé cvičení. A tohle to, i když se podívám na 3D view, tak bude pořád v rovině, ono to bude chvíli trvat. A vidím tady tohle, a když se podívám na tabulkový náhled, tak tohle je v políčku shape má napsáno polygon. Tam může být, že jo, u něčeho jiného je to polyline anebo point, jste zvyklí, ale já se můžu podívat teda i na vrstvu, kde právě v tom políčku shape je napsáno multipatch. A teď se konkrétně teda koukám do geodatabáze, ale mohlo by to být klidně u shapefile. Takže takhle chápejme teda ten multipatch. Je to způsob, vnitřní formát, ať už shapefile nebo SRGO database, pro to, jak uložit 3D geometrii. Když se podíváme na to v tom 3D, tak uvidíte, že na rozdíl od těch půdorysů, tak tam skutečně vidíme nějakou 3D geometrii, byť třeba
byť třeba tady žádná 3D geometrie není. A když půjdu na ty trávníky, tak zase ukázka, že s tím nejsou modelované jenom a modelovatelné jenom budovy, ale minule jsme si říkali, že když chceme polygon proložit, položit vlastně na povrch, na nějaký digitální model terénu, tak z toho musíme vytvořit multipatch, aby se nám do toho vyplnily ty vnitřní trojúhelníky, tady trochu jsou vidět, věřím, že i přes ten internet to nějak vidět je. A to je tedy příklad využití formátu multipatch pro nějakou vrstvu, že tady jsou vegetační plochy, vodní plochy, to je otázka, jestli tam ten multipatch má smysl, ale jenom tedy ukázka využití toho multipatche a že ten multipatch je formát, který je složen, oni tomu říkají triangle strips, z pruhů trojúhelníků. To znamená, oni tam vlastně mají trojúhelníky, které pospojovávají do nějakých pruhů, případně tady dalších tvarů i uzavřených okruhů, to není myšleno jako kružnic tady. A ten důvod, jak je to potom organizováno, je jednak, se to organizuje podle toho, jak se to vytváří, že jo, v tom pořadí a probíhá tam nějaká optimalizace pro následnou vizualizaci. A celkově je teda určeno, multipatch určen pro vytvoření 3D prvků v ArcGISu. Umí to zobrazit, ten multipatch, ale není tak jednoduché v ArcGISu ten multipatch nakreslit. Fyzicky prostě tam vzít si nějaké prostředí, tak jako je to tady v tom SketchUpu. Já tady jenom rychle načrtnu, abyste viděli, o čem mluvím. Teď se mi zase klamiš. Tak tady rychle zkusím udělat nějaký domeček. Velice, velice skutečně. Bez toho, abych teď komentoval, co dělám. Ale takhle jsem si ve SketchUpu udělal domeček, velice jednoduše. Tyhle ty interaktivní nástroje pro vektorizaci ve 3D jsou v ArcGISu omezené a v jiných GISech žádné. To znamená, to je to, proč říkám, že potřebujete nějaký CAD, abyste si tohle vytvořili. Tohle, když vytvořím, už existuje způsob, jak to vemu a uložím to do formátu multipatch a můžu s tím v GISu pracovat. Budem si ukazovat, jak. Tak, takže vracím se zpátky k přednášce. A tady jsou ještě nějaké další podtržené věci k tomu multipatchi. Já si jenom rychle mrknu, co jsem z toho ještě neřekl. Omlouvám se za tu angličtinu, je to vytahané prostě z popisu toho formátu. Tady tento první podtržení říká, že tady neplatí to omezení, že Z rovná se, že souřadnice Z je funkcí souřadnic XY, to znamená, můžu mít víc Z souřadnic pro jednu polohu. Tak, přidávám geometrii, která reprezentuje tu hranici mezi vnitřkem objektu, třeba tou zdí, a vnějším světem. Ať už je to zeď směrem ven, nebo dovnitř, do budovy, to je jedno, vnitřnější zeď, ale to hranice toho objektu. Proto je to surface representation nebo boundary representation. No a teď tady, jako co všechno s tím můžete vykreslovat, samozřejmě řadu věcí. Tak. Tady jenom trošičku pohled do toho, jak ten multipatch vypadá, že buď to je to nějaký pruh trojúhelníku, nebo ten fen neumím úplně přeložit teďko. Nechceme se tady v předmětu pouštět do toho, abychom dokázali s tím formátem nějak programátorsky pracovat, jenom abyste tušili, že někde najdete ten jeho popis, když by bylo potřeba. No, pokud nezměnili, jo, tak tady už se obávám, že ten white paper multipatch geometry type je někde přesunut, ale věřím tomu, že když si tady zadám
tak ten white paper najdu. To znamená, tady PDF. Tady jsem chtěl na tom nefunkčním linku teda předvést, jak byste měli postupovat, abyste se k té informaci dostali, asi nic objevného. A tady skutečně vidíte, že na nějaké 6. straně jsem se k tomu dostal. A říkám, není třeba účelem tohohle kurzu rozumět zrovna tomuhle jednomu formátu do detailu, ale v případě, že vás práce zavane zrovna k multipatchi, tak tušit, že teda někde existuje 160 stránek o tom, jak ten multipatch vevnitř vypadá. Mimochodem, stejnou dokumentaci najdete pro ten shapefile někde, nebo obdobnou dokumentaci najdete pro shapefile, najdete to pro to DXF, najdete to pro to DGN verze 7, protože to jsou ty otevřené formáty. Tak, pojďme dál. CityGML. CityGML je samostatná kapitola ve formátech pro 3D data, protože v podstatě, když začalo vznikat někdy před 10, možná více lety, tady máte někde 2007 nějaké datumy, já si to úplně přesně nepamatuju, tak v podstatě to byl hodně akademický koncept, který ale neměl nikde podporu v tom, že by existovaly komerční softwary, které by s ním uměly nějak více pracovat. To skutečně bylo velice jako výjimečné, že někde někdo měl skutečně implementovanou podporu pro CityGML, to znamená, že byste měli CityGML formát a dokázali ho importovat do nějakého existujícího softwaru nebo rovnou zobrazit. A ta situace se zaprvé více než desetiletí změnilo a za druhé ty koncepty, které byly představené v rámci toho CityGML, tak jsou natolik silné a užitečné, že i když ve výsledku zpracováváte nějakou 3D scénu a řešíte ji i v jiném jako kódovacím jazyce, v jiném prostě formátu, ukládáte ta 3D data, tak tyhle ty koncepty ze CityGML tam můžete s výhodou použít. A my si teďko zase, než abychom procházeli ten standard, dneska je to OGC standard, nebo už léta je to OGC standard, to CityGML, teď jsme tuším na verzi 2.0, připravuje se, že by tenhle podzim měla být další, jestli ještě nevyšla. Ale spíš, abychom tedy rozuměli tomu, co nám to říká, než abychom přesně věděli, jak v XML zapsat, který tak. Od toho je zase ta dokumentace. Tak, tady jsou nějaké odkazy, to se myslím proklikává, že celkem funguje. Otázka je, neskoušel jsem ty jednotlivé softwary dneska, ale my si aspoň něco málo k tomu řekneme potom, až budu zmiňovat cvičení. V každém případě do ArcGIS můžete, když využijete rozšíření Data Interoperability, tak tam ten CityGML formát načíst a jenom rychle teda mrknu ještě na ty softwary. Já mám pocit, teď co jsem používal, my třeba teďko vlastně v jednom projektu tak pracujeme s firmou, která dělá tady ten Virtual City System software, ale to nevím, jestli je. Jo, je to open source, takže je to možné použít. Tady existovalo nějaké jednoduché prohlížítko, ale to už teďko nevidím. Jo, tady je FZK Viewer, takže ten bych doporučil pro jednoduché prohlížení CityGML souborů. Tak, takže proč je to tak důležité? CityGML vlastně říká, že popisuje, jak model města nebo urbanizovaného prostoru uložit do 3D a vlastně už pro ty jednotlivé typy vrstev, jak tady vidíte, modely povrchu, sites, což jsou teď nejčastěji budovy, mosty a tunely. Takhle ty budovy byly. Dneska už si myslím, že ty
mosty a tunely už taky fungují. Tady mám sice napsáno in the future, ale to je proto, že jsem neopravil teda text té prezentaci. A vegetace, vodní plochy, teďko tady vidíte silniční síť, využití půdy, city furniture, to jsou takové ty různé lavičky, odpadkové koše a další věci. To znamená, v podstatě, kdybyste se na to dívali gisovskou optikou, tak jsou to už jako pojmenované vrstvy, které byste čekali v nějaké tematické mapě akorát, nebo v mapě města, no, plánu města. Akorát, že tady teda už se jaksi přesně definuje, co do které kategorie by mělo zapadnout. Takže to je jedna jako věc. Velice často, a já to budu taky dělat, zjistíte, že to CityGML je potom zúžené vlastně na tu vrstvu těch budov, protože, co si budeme povídat, v tom městském prostředí ty budovy jsou skutečně naprosto majoritním prvkem, který tam je. Ale nezapomínejme na to, že tedy ty ostatní tam také jsou a jsou využitelné. Tak, v momentě, kdy CityGML vznikalo, že, tak už internet fungoval a bylo jasné, že bude potřeba jaksi to někdy tu informaci dostávat přes síť a 3D vizualizaci zobrazit přes síť, tak není úplně jednoduché. A takovéhle aplikace potom úspěchem využívají ten Levels of Detail, LOD, koncept, který je navržen CityGML, který říká, Level of Detail 0 znamená, že zobrazuju, dejme tomu třeba kraj, nebo nějaké, opravdu skoukám se z velké dálky a tam v podstatě, jak za chvíli uvidíme, jediné, co se zobrazuje, je nějaký digitální model reliefu. Je to jako kdybyste si v Google Earth koukali z poměrně velké vzdálenosti na nějakou zájmovou oblast. LOD 1 zobrazuje město, LOD 2 dejme tomu městskou čtvrť, respektive třeba nový projekt, který se navrhuje typu, řeknu, v Plzni se uvažuje o tom osvětovaru, že se ten bývalý pivovar bude přebudovávat na něco, tak prostě zobrazit tam 10 bloků okolo, jak to tam bude vypadat, že jo. LOD3 je model, který vytváří kompletní podrobnou venkovní reprezentaci, včetně jako všech oken, dveří, řím, komínů a tak dále. Ta LOD2 je taky někdy architekti mluví o hmotové studii, jenom aby jako bylo přibližně vidět, co kde je. A LOD4, teda, abych to dokončil, tak mluví o tom, že tam je součástí i interiér. A to jsou záležitosti, které už velice úzce zase navazují na ten facility management a na to informační modelování budov v našem případě. Tak a teďko ten standard, jo, tady ještě obrázek, která byste měli nějak představu, jak to zhruba vypadá. Ještě si ukážem tyhle ty obrázky několikrát. Ale důležité je, že tady existuje takováhle tabulka, což je víceméně jako sada doporučení, když děláte nějakou tu aplikaci, která ve výsledku, a to je právě o tom té přenositelnosti toho konceptu, vůbec nemusí být uložená ta geometrie v CityGML. My si ukážeme, že jsme to třeba dělali v KML-ku. Ale říká vám, v LOD0 vy byste, prostě tohle je ten název, že jo, nejméně přesné. A teďko tady se jaksi říká, no, možná ten první LOD 0 není úplně ideální případ, ale já vemu třeba tu LOD 2, tak řekněme, že to je ten projekt typu světovaru, už je tam nějaká střední přesnost potřeba, vyjádřeno v tom
čísle, tak tady se mluví o 2 metrech, tak je to na diskuzi samozřejmě. To není o tom, že když budete mít obdélníkovou budovu, že jako plus minus 2 metry tam budete deformovat ten tvar, ale že třeba výčnělky menší než 2 metry prostě nebudou vizualizovány na té budově. No to souvisí, že tady s tou generalizací a tady je potom třeba vyjádření už ke střechám, v momentě, kdy se bavíme o city furniture, o tom městské mobiliáři, takže že tady jsou nějaké prototypy, tady byly jenom důležité objekty. Prostě máte tady nějaký návod, můžete do toho jít do detailu, jak byste měli skládat obsah toho té konkrétní úrovně detailu. A tady vidíte konkrétní příklad třeba na budovách. A teďko tam už jaksi není v CityGML řešeno, jak máte třeba ten obsah, v jaké podobě a kdy posílat tomu uživateli. To si ukážeme za chvíli, protože jako samozřejmě vy můžete vymodelovat celé město v LOD 4, že jo? Ale jaksi nemá smysl to z toho serveru naráz všechno posílat. Tomu se dostanu za chvíli. Ale tady teda si myslím, že ten koncept úrovní detailu už je docela vidět i na té budově. A teďko se krátce podíváme do toho datového modelu. Vy, pokud již jste měli prostorové databáze, tak byste tenhle diagram měli umět číst. Neříkám, že tenhle konkrétně, protože tam teď nejsou ty písmenka ani vidět, ale měli byste vidět, co je generalizační vazba, co je kompoziční vazba, co je agregační vazba a tyhle ty záležitosti. Pokud jste neměli PDB, tak odkážu na ten předmět, případně já mám pocit, že nějaká videa mám k dispozici. Takhle, budem to potřebovat i pro tenhle ten předmět, takže já to za chvíli teďko ukážu na příkladě, a kdyby to nebylo jasné, tak se ponoříme víc do detailu. Tak a ten příklad tady říká, v LOD 1 dejme tomu, že dělám půdorysy, které jsou vytažené do nějaké výšky. Je to, teď už to zužuju na ty příklady, na tu budovu. Že jo? Takže mám půdorys baráku a vytáhnu to do výšky, kterou jsem získal třeba z nějakého atributu, třeba odečtením DMR od DMP, takže jsem získal průměrnou výšku budovy. A mám tam, tohle neplest, prosím vás, s pojmem abstraktní třída, ale je to jako abstraktní vyjádření budovy. Tak možná tohle je ta hmotová studie u toho architekta, aspoň první fáze. Dost možná se té hmotové studii dá říkat ještě i v tom, právě v LOD 2, která říká, dodělejte k tomu střechy a klasifikujte, to je tady tohleto teda, klasifikujte, co jsou zdi, co jsou základy a případně, pokud jsou tam nějaké díry, které potřebujete zalepit a nedokážete to označit ani jako střechu, ani jako základy. Může to být třeba naznačení nějakých dveří, tak to bude tady ten closure surface. Takže abstrakt byl tady jenom k čtení těch vazeb. Nějaké to místo, to site, tak je v podstatě generalizací baráčku. Ten je vyjádřen v LOD v LOD 1 tady tuhletím, v LOD 2 už se skládá is composed of a teďko tady z těchhletěch z kombinací těchhletěch věcí. V LOD 3 k tomu přibývají stavební otvory, z kterého se vytvoří buď to oddění, buď to je to stavební otvor pro dveře, do kterého se vloží dveře, nebo pro okno, do kterého se vloží okno. A k tomu přibývají i takzvané building installation, to je podrobnější modelování toho baráčku, komíny, nějaké, to můžou být tvary na střeše, další věci. A v LOD 4 se říká,
teďko jste to měli v LOD 3 vymodelovan celý ten exteriér vlastně té budovy a v LOD 4 modelujeme ten interiér. To znamená, že tady k wall surface, ke vnější zdi přibývá ta vnitřní zeď, ke ground surface, k těm základům, jako k tomu spodku baráku, přibývá podlahový povrch a ke střeše ze spoda přiléhá vlastně ten ceiling surface, to znamená strop. Tak a potom ještě to tady pracuje s něčím, že, s pojmem té místnosti, na kterou vlastně zbývá ten vzduch, který je uzavřen v té budově a jednotlivými dveřmi je uzavírán v jednotlivých místnostech. To se tady k tomu dostaneme za chvíli. Tak, takže já mám pocit, že na dalším snímku mám takovouhle vizualizaci, taky byste měli být schopni si ji otevřít buď to tady z toho, anebo ono to chvíli bude načítat. Tady někde bude taky k dispozici, ale teď, abych řekl pravdu, ona není tady v těch jednotlivých příkladech, protože je relativně ošklivá, ale někde jsem si tam taky schoval, že je k dispozici. Kdybyste ji nemohli najít, tak dejte vědět. Já se na to pak podívám. To bylo... Ne. Nevím, teď to nevidím, se přiznám. Počkat. Teď teda tady k tomu. Já si ten baráček vezmu a budu ho před váma rozebírat. Jenom tady okomentuju, tady vidíte, že je to skutečně teda fakt skládan z trojúhelníků a že se tady občas nenamapovaly ty textury korektně v momentě, kdy to bylo složeno z nějakého složitějšího prvku. To prosím teda neberte na zřetel, ale na funkčnost to nemá vliv, protože to, co já teď chci udělat, je ukázat vám, co jsou ty jednotlivé části. Takže tady nějaký vikýř jako ukázka toho building installation a to je z toho LOD 3. Když já to vypnu, tak mi tady k tomu ještě přilehá ta interior building installation, která je krom tohohle, tak tady vidíte, že jsou tady ještě nějaké ty schody. Ale dobře, můžu vypnout teda obojí a zároveň ještě se můžu zbavit oken a dveří, abych do toho viděl. Teďko už mám teda jenom ty stavební otvory, ale nemám to vyplněné. Tam byly ještě někde nějaký vnitřní dveře, taky se jako dá vidět, že to teda má vnitřní vnější dveře. Tak, čekajte. Zkusím se zpátky. Takže když to teď budu rozebírat dál, je tady ten povrch té střechy. Teďko si z toho můžu ubrat ten strop v tom druhém podlaží. Tady teda bohužel jako nemám rozdělen ten, protože to je po celých vrstvách, ale ne po objektech, tak jenom tady zapnu ty schody, které tady jsou vytvořené, ale zároveň se mi tady s tím zapíná i ten vnitřek toho vikýře. A budu pokračovat dál. Tak já můžu sebrat podlahu v druhém patře, nebo v prvním, no podlahu v druhém patře a teda v druhém podlaží a v prvním podlaží strop, takže se mi to rozebralo takhle na ten vhled do toho přízemí alias prvního podlaží. Teď můžu sundat zdi a můžu sundat i vlastně podlahy a mám tady jenom ty základy. Tak, proč tady tu ukázku mám? Je to proto, že tady se teda Jedlička podle jeho nejlepšího vědomí a svědomí snažil vytvořit korektní objekt, jednoduchý, ale na pochopení toho, jak mají fungovat jednotlivé kategorie v CityGML a jak je tam chápaná ta
boundary representation. Já tady zkusím říct, samozřejmě, když bych já si to všechno pozapínal zase zpátky, tak já mám poctivě uzavřené všechny ty stavební části toho baráku uvnitř. A pokud to udělám topologicky korektně, tak mi to ani nebude nikde v uvozovkách tect, to je to, co řeší 3D tiskaři, že ten objekt je jako vodotěsnej. A můžu vlastně to dát 3D vytisknout, cokoliv. Takže de facto já mám uzavřený ten objem toho baráku. Takže já bych mohl mluvit o tom, s výjimkou, teda to tady podotýkám tady u toho, s výjimkou těch skel a dveří, které jsem tady odbil, to znamená, že když bych to chtěl tisknout, tak ty okna nevytisknu, protože ty jsou tam skutečně udělené jenom jako fakt plocha, 2D plocha, jo, tady je vidět. Ale ta objemová reprezentace se mi pak vztahuje, jako můžu říct, je to objekt typu barák, ale nemůžu tam identifikovat objekt typu zdivo, objekt typu, teď řeknu blbě strop, ale je to celá ta sandwichová konstrukce, která vám tam tvoří strop té místnosti pod tím, pak tam máte nějaký překlady, pak tam máte nějakou izolační vrstvu, na tom beton, podlaha, že jo, na tom ještě leží třeba lino, nebo tam leží plovoucí podlaha, koberec, co takového. Takže jestliže se chcem bavit o objemové reprezentaci, tak jak ji chápe BIM, tak tam je to právě v tom, že řeknu, BIM by viděl tady jednotlivé panely, ze kterých je to seskládáno, respektive celou tu panelovou stěnu by měl jako ten jeden objekt. Já když to tady ještě udělám úplně čekat, ne, já chci zapnout ty installations, a tady building installation. Já když budu chtít dát dohromady tady z toho objekt typu vikýř, tak ho nedám dohromady, protože tohle je v jedné třídě, tohle je v druhé třídě. Když budu chtít dát dohromady třídu, teda objekt typu schodiště, tak mi tady taky něco chybí. Jo? Takže proto teda mluvíme o tom boundary representation v tomhle případě. Tak, to jsem se trochu zakecal, ale nevadí, dneska ta přednáška si bude trošku delší. Tak, takže koncept úrovní detailu a s tím vztažený klasifikace vlastně třeba takové budovy, a dá se to najít pro ty ostatní kategorie v City GML zmiňované taky, tak to je to, co CityGML, čím CityGML obohatilo vlastně i ten GISovský svět. Když budu navazovat dál, tak a to tam ani není zmíněno v těch úvodních formátech, ale výraznou aplikaci, která se týká navigací a vlastně správy vnitřku budov, přináší tady další standard, který se jmenuje Indoor GML. A my se na něj krátce podíváme. Pro ukázku, tady je asi dobré vidět, CityGML, to je to něco, co jsme viděli na té ukázce předtím, a tady máme třeba příklad, jak to může vypadat tady. A Indoor GML, jedna z tváří Indoor GML, je tady takovýhle navigační graf, který říká, odkud kam a kudy já můžu projít v nějakých místnostech v baráku. Když se zase podívám tady na to 3D GIS, tak a podíváte se tady na tu vizualizaci naší fakulty, tak to je diplomka Vaška Juny, který to dělal, a v Indoor GML jsou tam vyjádřené normální trasy a evakuační trasy. A teď, jestli se mi to podaří nějak jako hezky ukázat. Jo, tady tohle jsou nějaký výtahy. Máme, jako je možnost je použít, že jo. A když se přepnu na tu evakuaci,
tak vidíte, že najednou se mi ty výtahy znepřístupní, protože tohle to není evakuační výtah. Když se podívám, tuším, že tohle je evakuační výtah, takže ten tam zůstává, to je takový ten k nám do toho šestého patra. Když se podívám na další věc, tam samozřejmě člověk, který se nepohybuje na vozíku v tomhle případě, tak má jiné možnosti, to znamená použít schodiště, než člověk pohybující se na vozíku, který má možnost používat výhradně výtahy. Zase, když s tím budete pracovat, tak uvidíte, že vám tady mizí i ty schodiště, byť jsou evakuační. Jo, tady asi nejomezenější je to, teda ta evakuace na vozíku, kdy jako jediné, jak se tady odsaď dostanete, vlastně jsou ty, je ten jeden evakuační výtah. Že jo. No, tak. A to, co jsem teďko tady ukazoval, ten navigační graf, to je to CityGML. A teď vidíte, jak to tady zasahuje do těch jednotlivých místností a tak dále. A tady vidíte, že jako zjednodušená verze konceptu, pardon, ten graf je indoor GML, teď nevím, jestli jsem říkal City GML, se omlouvám. Ale to, co tady vidíte, ten obrys té budovy, tak samozřejmě teď to je uložené v nějakém vnitřním formátu ESRI, v multipatchi, že jo, a ve webovém prostředí někde, ale je tam použitý ten koncept kategorizace City GML, to znamená členění na zdi, stropy, v tomhle případě nic jiného tam. Nic jiného tady není, tady je to jako silně zjednodušený. Tak a teď se vrátím zase sem do té přednášky a ukážeme si právě, že zjednodušeně to CityGML vlastně je jedna z možností, jak tam vytvořit geometricky ty stavební části objektu. Může to být v KML-ku, může to být v X3D-čku, může to být tady v IFC ukazujou, může to být prachobyčejný obrázek, který bude prostě naskenovaný půdorysný plán a bude to umístěné v nějakých výškách například. Těch možností je tam celá řada. A Indoor GML potom řeší tu topologii a řeší tohleto, to, co jsem naznačoval, to jsme viděli. A pak řeší ještě něco, čemu se říká vícevrstvý prostorový model. A to si ukážeme tady například. Ne, to už to... Velice zjednodušeně. Tohleto značí ten vzduch uzavřený v těch místnostech, jak už jsem zmiňoval. To znamená, máte tam objem každé jednotlivé místnosti a zároveň i jak je možné z jednotlivých místností mezi sebou procházet nebo není možné. Takže se vytváří vlastně různé typy toho grafu v závislosti na tom, říká se tomu v závislosti na typu pohybujícího se agenta. Takže je-li to zdravý člověk, práh překročí, může přejít z místnosti A do místnosti B. Je-li to člověk na vozíku, tak třeba to musí objet přes místnost C, protože prostě by nepřekonal nějaký ten stupeň, který tam je. Takže pro jedno vyjádření té stavby, které zobrazuje tedy ty stavební prvky, může existovat celá řada indoor GML reprezentací, které se používají pro různé účely. A potom tady vlastně máme ukázku, samozřejmě většina z toho míří na navigaci uvnitř budovy, ať už v průběhu krizové situace nebo normálně, to je jedno. A co potřebujeme? Potřebujeme mapový podklad, to nám dělá vlastně to CityGML. Potřebujeme nalézt cestu, kudy půjdeme, což je to indoor GML, protože tam vy potom můžete pracovat s tím grafem. A pak ideálně, pokud umíme zjistit, kde se nacházíme, což je ten největší problém uvnitř budovy, protože GPSka tam nefunguje, že jo, tak potom můžeme navigovat. Tak, takže když se na to podíváme,
tady máme teda tu mapu, že? V tomto případě 3D model toho baráčku, který jsme si tady ukazovali. Tady máme ukázané, co jsou ty stavební části, co jsou ty navigační prostory, jak jsem říkal, to je ten vzduch uvnitř, takže tady máme dvě místnosti, dva navigační prostory. Možná můžeme ty místnosti členit potom i třeba na to, že chceme se dostat pod schody, chceme se dostat k vikýři nebo někam dál. Na to vytvoříme ten, to je to Indoor GML například, ten navigační graf. A potom už funguje standardní routování. Když máte tohleto, takhle tu 3D linii vytvořenou, tak na to můžete pustit klidně Network Analyst nebo prostě cokoliv, nějaký ten disk, teda algoritmus pro nalezení nejlevnější cesty, to prostě není potíž udělat. A vy jste teda potom schopni vyznačit, kudy vede ta nejkratší cesta nebo optimální cesta. Ale pak přichází ta navigace. Řeknu, až sem je to v podstatě jako vyřešený technicky. Tady ta navigace je potíž, protože neznáte pozici toho klienta. A tady se dostáváme k tomu, že se používají, samozřejmě tady v tom baráčku je to úsměvný, ale právě proto tady je, protože je jednoduchý. Ale vy můžete použít nějaký QR kódy, to je asi nejjednodušší. Možná ještě jednodušší, když jdete do nějaké nemocnice nebo do nějaké administrativní budovy, kolikrát tam vidíte nějaký jako značky na zemi, že je máte následovat a tak dále. Ale to je všechno jako pasivní záležitost, nebo tohle je pasivní záležitost, QR kódy, načtu ho, zaktualizuje se mi poloha, tak se můžu začít dozvídat, jestli jdu doleva, doprava nebo rovně, že jo? A můžu realizovat teda tu vlastní cestu, že mi něco naviguje. Existuje celá řada pokusů o to dovybavit ty baráky Bluetooth vysílačema, víc Wi-Fi vysílačů tam přidat, kde co všechno. Ale tohle to všechno, to jsou takzvané navigační systémy s posílením existující infrastruktury. To si dovedu představit v obchoďáku, v té nemocnici, na letišti, ale třeba už míň v těch administrativních budovách. To jsou prostě věci, kdy do toho nikdo investovat nebude. Ale přesto se dají najít způsoby, jak třeba využít toho, že vím, kde jsem vstoupil, to znamená, mám tu inicializační polohu, pak mám inerciální systém a k tomu používám rozpoznávání obrazu, které mi je schopné určit, kde se jako nacházím, když vidím fotografii, co vidí ten fotoaparát. A tenhle ten vlastně reverse engineering u té jednosnímkové fotogrametrie může být využitelný. A kdybyste měli zájem, tak se podívejte na diplomku Hanky Kubíčkový, kde jsme tohleto vlastně v prototypu vyřešili. Tak jako může to být cesta, protože pak vám stačí jako nějaká obrazová databáze vnitřku těch budov a jste schopni se tam skutečně navigovat. Samozřejmě jsme to vytvořili v prostředí, který byl kontrolovaný. Nic se nám tam moc nehejbalo za předměty a světelné podmínky, ty v podstatě mohly být relativně proměný, ale jako má to řadu limitů k tomu, aby se to dalo teď komerčně využít, ale myslím si, že v budoucnosti to povede tímhle směrem právě. Tak, takže to byla odbočka k navigaci a vlastně teď jsme si povídali poměrně dlouho o tom, co světu 3D dalo City GML a z toho odvozené třeba to Indoor GML. Další zkratka, kterou potkáte, je DAE, nebo to je ta přípona toho souboru a jedná se o formát Collada, Collaborative Design, který je Collaborative Design Activity, jak to máte napsáno. A zase je to otevřené XML schéma, kde teoreticky to můžete editovat v textáku, ale pravda je, že 3D model asi nechcete vytvářet, takže editujete XML
based, no, texták postaven na XML-ku, že jo? Takže spíš se to zase používá jako výměný formát. To znamená, například ve SketchUpu nakreslím něco, skonvertuju to do kolády a tu koládu vím, že už potom mi použije například, nebo využije například Google Earth, nebo se dá načíst do Argisu a do dalších aplikací. Tak, takže tady bych zmínil jednak to, že pokud pracujete s KML, tak já tady skočím teďko, tady někde jsme měli to KML. Tady si to musíte stáhnout, to nejde teď jako v prohlížeči asi takhle rychle, ale buď to můžete skutečně v KML zapisovat, že takhle nakreslíte tu krychli, ale nic víc byste tam asi kreslit nechtěli. Takže většinou se to dělá tak, a uvidíme zase na ukázce za chvíli, že místo tohohle toho, místo té geometrie, je tam vložený link na koláda soubor, na to dáječko a vykresluje se ta geometrie z té kolády. Když se sem tady podívám, tak to dáječko tady taky mám. Samozřejmě, že tam je to taky zapsané nějakým takovýmhle způsobem. A říkám, vy ho vytváříte exportem z něčeho, třeba z toho SketchUpu. Tak, zpátky k prezentaci. To je koláda. KML jsem teda teďko už vlastně nakous. Já si myslím, že vy ten GeoWeb jste úplně ne všichni měli. Tak jenom tady udělám odbočku tady k tomu 3D GISu. Pokud budete mít GeoWeb, proberem to tam do detailu. Pokud ne, tak tady je právě jako více úrovní detailů použitých pro vizualizaci ve webovém prostředí. Je tady docela pěkně popsáno, jaký jsou rozdíly k přístupu k datům ve 2D, ve 3D. Stručně řečeno, jestliže buduju mapu závislou na měřítku ve 2D a koukám se na ní v měřítku 1:500, tak všechny budovy nebo všechny objekty v jedné vrstvě jsou stejně podrobný. Přiblížím se, potřebuji je podrobnějš, ale pořád ve stejné úrovni podrobnosti. Kdežto, když to dělám ve 3D, tak dejme tomu, že já tady stojím a já potřebuji tady ty první objekty z té vrstvy budov například vidět podrobnějš a tady ty možná až tak podrobně vidět nepotřebuju. Si tady rychle poběží video, tak tady by to mělo být ukázané. Takhle, si to něco najde. Tak když budete sledovat to přiblížení oddálení, červená LOD 3, žlutá LOD 2 a zelená LOD 1, je to záměrně udělan tak, aby to tam bylo vidět, jak se to přepíná mezi těmi jednotlivými úrovni detailu. Jo, vidíte, že tam ubyly nějaká okna u toho žlutého, u toho zeleného, je ten tvar ještě zjednodušenější. A když teď to samé proběhne vlastně s texturou, tak jako je vidět, že tam třeba nabíhají ty práhy, ale když si na to nedáte pozor, tak by to pro toho uživatele vlastně mělo probíhat bezešvě. Tak, a jak se tohleto dělá, tak zase, tohle jsme řešili konkrétně pro památník v Terezíně, kde se dělal nějaký 3D model. A vyšli jsme z konceptu pro každý baráček mít bohužel ručně teda namodelované různé úrovně detailu, tam se šlo do max LOD 3, tam interiéry nás nezajímaly, ale šlo to teda až do LOD 3, respektive LOD 3 pro historicky významné objekty a LOD 2 pro zbylé objekty.
A tenhle ten koncept jsme si půjčili ze CityGML, byť jsme to ukládali v nějakým úplně jiném formátu, a to je právě v kombinaci KML a té kolády, což si ukážeme na dalším snímku. V KML-ku bylo jenom tohleto, to se tady za chvilinku zaplní. Tady vidíte ty jednotlivé úrovně detailu, to byly tři různé modely, které byly vytvořené. A definovalo se k tomu něco, čemu se říká bounding box, to znamená, věděli jsme minimální ohraničující objekt ve 2D a tu výšku ve 3D. A pak se zjišťovalo, když si vezmu v té úrovni přiblížení, tak na té průmětně, na té obrazovce, kterou vidí uživatel, tak když pro ten kostel tohleto bylo velké mezi 12 až 32 pixely, to znamená zobrazovacími body na té obrazovce, tak se, že tady mezi tím min-max, tady je to takhle definováno vlastně pro ten LOD, tak se tahal konkrétní model. Tady mám ještě ukázku. Prostě když to bylo takhle malinký ten baráček, porovnávalo se to ne ta geometrie toho baráčku, ale geometrie toho bounding boxu, protože ta je samozřejmě daleko jednodušší na porovnávání. A tady jste viděli, tohle se vlastně zobrazovalo jenom půdorysem, tady se to zobrazovalo s plochou střechou a tady teda LOD2 tady odsaď, a pokud to byl památkově hodnotný objekt, tak když to přesáhlo tuhle velikost na obrazovce, tak se nakreslil v plném detailu. Takže to je tady myšleno tímhletím obrázkem, to, co je blíž, se mi zobrazí, nebo to, co je pro toho uživatele v tuto chvíli jako zakrývá nejvíc té průměty, na kterou kouká, tak to se zobrazí nejpodrobněji. A samozřejmě, že objekty, které se tam nezobrazují vůbec, tak ty se vůbec netahají a vlastně se tím šetří to přenosové pásmo po internetu. Protože ten kiosek, který teda v tom Terezíně, nevím, jestli tam ještě běhá, ale tak byl vlastně napojen na databázi, která byla uložena někde na internetu. Takže to bylo ještě ke KML, ke koládě a ukázka toho, jak se ten koncept více úrovní detailu dá použít třeba i mimo ten samotný CityGML formát. Další formát, který bych ještě zmínil, je formát WebGL, který pochází z čistě IT prostředí, z prostředí počítačových her, je velice vhodný pro realistické vizualizace. Mám pocit, že tady v tomhletom semináři, vlastně my si to tady ukazujeme nejdřív na KML a potom je tam i ukázka právě na tom WebGL, takže můžete se podívat i jak vypadá ten formát WebGL a tuším, že tady taky nějaká zmínka o tom formátu je. Jo. Tak. Výhoda tohle formátu další je, že je vyvíjen vlastně nativně pro grafické karty, takže řada z těch webových vizualizací, třeba i toho Argus Online, co ty ukázky jste vlastně dneska viděli v průběhu té přednášky, tak ve výsledku je to uloženo v nějaké variantě toho WebGL jazyka. Můžete se tady potkat ještě s dalšími formáty, spíše jenom abyste věděli, že takové existují. STL jsou čistě trojúhelníky bez jakékoliv uložené textury nebo barvy.
potkáte je, když budete chtít tisknout na 3D tiskárně, která nepracuje nějakým způsobem s barvami, to znamená různé ty plastové tiskárny, když tisknete jenom jednou barvou, nebo práškové tiskárny. PLI je formát taky pro 3D tisk, který pracuje i s texturami, stejně tak jako OBJ. Já mám pocit, že ten OBJ formát teda víc pochází z toho kedovského prostředí, ale to už jsou opravdu spíš dojmy, než co jiného. S čím se můžete potkat dál? Z hesly, pardon, jako jsou Structure from Motion, generování struktury z pohybu nějakého senzoru v prostředí. Možná jste se v rámci fotogrametrie potkali se softwarem, který se jmenuje Agisoft, který tohle to řeší. Vyfotíte objekt z několika různých míst a z toho se vám vygeneruje vlastně 3D tvar toho objektu. A vy potom to máte možnost uložit do jednoho z těchto formátů například. Existovala platforma Google Tango, která umožňovala tohle to dělat vlastně v reálném čase, ale musel na to být speciální hardware. Teďko jsem tam, a Google někdy před rokem a půl uříznul podporu téhle platformy, ale ty zařízení ještě existují, jedno tady taky máme, tak dají se s tím dělat docela zajímavé experimenty, kdyby někdo měl zájem. Ale v podstatě to skončilo kvůli tomu, že nikdo nepředpokládal, že by výrobci hardwareu byli ochotní dávat speciální čočky do fotoaparátu jenom tady kvůli té jedné věci. A dneska najdete nástupce téhleté platformy, která se jmenuje AR Core, tuším, která umožňuje dělat něco podobného, ne tak přesného bohužel, ale pro většinu těch aplikací to stačí. A protože tyhle ty aplikace cílí na toho masového uživatele, že jo, tak prostě dneska to můžete mít v podstatě v každém telefonu, akorát ne tak přesně, jako fungoval to Google Tango. Tak další pojem, který jsem tady chtěl zmínit, je pojem Mesh Labs, což je open source software pro zpracování meší, sítí, trojúhelníkových sítí, které ale nejsou omezeny na to Z rovná se FXY, to znamená na to 2,5D. Takže jsou to plně 3D trojúhelníkové sítě. A pokud byste se blíž chtěli zabývat 3D tiskem, tak odkážu na diplomku, kterou jsme tady taky před časem dělali, diplomku Eleny Belaj, která to zpracovala velice, si myslím, podrobně, takže tam byste mohli najít inspiraci. Tak. Ještě IFC, to už se blížíme k tomu facility managementu a k informačnímu modelování budov. Tohle je výměnný formát, který, když máte kedovský software, který má podporu toho Building Information Modelingu. To znamená, že tu 3D kresbu, kterou v tom softwaru namalujete, můžete otagovat těmi správnými kategoriemi, podobně jako CityGML, tak ten Building Information Management nebo Building Information Model v tomhletom případě, tak má takovouhle klasifikaci, řekněme. Pokud to správně tedy ten model vytvoříte, tak přes to IFC to můžete exportovat ven a jiné aplikace to pak načtou, nebo měly by načíst, někdy ta podpora je lepší, někdy horší. Ale IFC je zaklínadlo, protože přes IFC a jeho konverzi vybraných výstupů z IFC do CityGML, to je propojení, na kterým funguje teda. Nebo to jsou dva formáty, které realizují propojení mezi tím světem BIM a světem GISu. Svět informačního modelování budov je svět architektů, pracuje vždycky s LOD4, to znamená i s interiéry, i s tím vlastně, co je uzavřeno v těch jednotlivých budovách, inženýrské sítě, myslím vodovody, elektriku, plyn případně, že jo, síťové rozvody, internetu a další. Ale zjednodušeně řečeno, to rozhraní, kde se to potkává s GISem, je u toho rozvaděče, u toho Antoníčka, kde
tyhle ty inženýrské sítě vstupují do budovy. Velice často se můžete potkat ještě s tím, že třeba tyhle ty BIM modely jsou dělané jenom v místním souřadnicovém systému, není ani řešena nějaká lokalizace do SJTSK nebo jiného souřadnicového systému. Tak, takže to je IFC. Jo, jenom dořeknu vlastně ještě ty GISy fungují zase naopak, že oni řeší vnější slupku toho baráku, to znamená omítku, střechu, průnik se zemí a už třeba ani k základům nejdou, že jo. Takže to je tam, kde někde ty světy se musí potkávat, co se týká toho, co modelujou, a to IFC a BIM, to jsou ty formáty, přes které by se měly domluvit. Teda IFC a CityGML, sorry. Tak, tady doplním, že existuje formát CSG, který já teda se přiznám, že já jsem jediné, co jsem jako kdy viděl, je, že se to používá pro obsluhu CNC strojů, to znamená těch obráběcích fréz, ale jsou to ty plně objemové modely, které vznikají tímhle těmi průniky nebo sjednocováním, tady je ukázán ten příklad. Takže to je spíš strojařina, pro mě aspoň. Ale pokud se potkáte s něčím v GISovském světě, tak se rád nechám poučit. Tak, teďko nám tam chybí ještě vlastně celou dobu teďko. Jsme se zaobírali s objekty, to znamená objekty reálného světa. Něco, že jo, co má jasně vymezenou hranici a nějak komunikuje s okolím. Ale když si vzpomenete někde na úvod do GIS, tak pak jsme se bavili o tom, že tam existují nějaké jevy, třeba teplota, povrch. A tyhle ty záležitosti se v GISu modelují. Tady mám tři tečky na interaktivní doplnění ze 3D, ale to teďka asi dělat nebudem. Tak samozřejmě trojúhelníkovou sítí anebo čtvercovou mříží. Co se týká té plně 3D reprezentace, tak tam potom existují datové struktury jako trojrozměrné pole, potom varianta 8, na 4 strom, teda na 8 strom, nějaké indexační struktury třeba pro to 3D pole, to může být využité. A potom je to tetrahedronová síť, to je ten místo toho, abyste tam měli trojúhelníky, tak tam máte u toho objemu vlastně máte tetrahedronovou síť, aby to reprezentovalo i ten vnitřek. Na rovinu, to jsou formáty, se kterými GIS neumí pracovat. Možná tady to 3D pole někde v GRASu, tuším, že jsem viděl, ale moc těch aplikací jsem zatím nepotkal. Tak. Teďko, já vím, že už je to relativně dlouhé, ale vydržme to ještě. Ten facility management, já už jsem ho tady někde zmínil a trošku si ho pojďme definovat. My máme tendenci jako geomatici mluvit o facility managementu jenom ve vztahu k budovám, jak uvidíte z těch dalších prezentací. V obecné rovině facility management je všechno, co se nevztahuje k primárnímu, řeknu, k hlavní činnosti firmy. Takže já nevím, budete mít hutě, který mají za úkol kout nějaký ocelový ignoty, tak pro ně je facility management správa budov, kde třeba ubytovávají dělníky, nějaká kantýna a správa vozového parku. Pro nás, pro to geo, už je to jenom ta správa budov, jo, a takhle k tomu budeme přistupovat. Ale abychom chápali, že to má obecnější rozsah. Building information modeling si myslím, že jsem tady představil. Máte tady nějaký odkazy, kdybyste o tom chtěli hledat víc, no to není úplně záležitost tohohle předmětu, ale když budete hledat, myslím, že Martin Černý, vím, příručka,
možná najdete na různých portálech. Je to tady ta... Jo, teďko teda se nedostávám úplně... Možná se to někde dá stáhnout. Určitě se někde dá najít ke stažení. Řeknu pro začátečníka v BIMu, tohle to je poměrně pěkná publikace, nechci teďko procházet do detailu, ale ten BIM má vlastně dvě takové základní fáze. Nebo ono se mluví o tom, že by to mělo pracovat s celým životním cyklem budovy, to znamená od návrhu přes stavbu, přes provoz až po demolici. Na rovinu u té demolice zatím nikdo není, protože je to relativně nové odvětví. Ale navíc, tak jak stavaři chápou BIM, tak je to většinou o tom, že je to ten architektonický návrh, průběh stavby a předání projektové dokumentace skutečného provedení stavby. Tam je střih a pak následuje ta provozní část BIMu, která je doménou takových těch správců budovy, to znamená, oni hlídají prostě, jak se efektivně topí, jak se spotřebovává voda. V těch inteligentních domech může fungovat třeba, že se automaticky zatahují žaluzie, reguluje se osvětlení a tak dále. A to je ta provozní část. A v podstatě jsou to dvě komunity lidí, které spolu neumí ještě jako úplně dobře spolupracovat, ne, že by nechtěli, ale jak to každý vidí z jiné perspektivy, tak nalezení toho společného jazyka je zatím obtížné. Tak to je jenom komentář k tomu, co já jsem třeba někde na konferencích k tomu viděl. Jo, tak tady ten facility manager ještě jednou zmíněno to, co už jsem říkal, tak já půjdu dál. Tak, a to je všechno, ne, tak tady ještě obecné připomenutí, ale už to velmi váže na to cvičení, které budu zmiňovat za chvíli. Tak, za prvé, měli bychom vědět, jaký je rozdíl mezi CADovskou a GISovskou vrstvou. Pokud nevíte, můžeme to při cvičení probrat, ale jde o to, že ty CAD vrstvy například v té MicroStationě, tak řeknu, jeden výkres tam má N vrstev, kdežto v GISu potom jakoby takovýto výkres se rozpadne na N shapefileů. Tady budu mít, já nevím, mapový list za baget v CADu a v GISu budu mít z toho mapového listu vodní plochy, vodní toky, vrstevnice a tak dále. A to budou ty vrstvy, které tady jsou, ale tady to budou zároveň jako rovnou shapefily. Tak, práce s atributy u toho CADu většinou, nebo můžete se potkat s tím, že ty atributy jsou kódované přes nějaká čísla, byť modernější CADy tam umožňují ukládat ty atributy, ale obecně CADy umí hůře pracovat s atributy než GISy a potom u obojího, jak u CADu, tak u GISu, tak je v podstatě potíž v tom, když chcete přivázat ke geometrii něco, co k ní má vztah MQN. Jako příklad uvedu, když jsme se bavili o vlastnictví u katastrální mapy, že, což jsme řešili v předmětu technologie tvorby GIS. Další záležitost jsou souřadnicové systémy, že existují různé rovinné. Máme souřadnicové systémy, které jsou stažené k elipsoidu, že jo? Máme lokální souřadnicové systémy. Tohle to všechno nabývá ještě na důležitosti. Zejména, co může být častý oříšek, je to, že vy máte souřadnicový systém zeměpisná šířka délka pro polohu. Když máte 3D GIS, tak je to velice často, protože to popisujete na té kouli, ale výškovou souřadnici máte v metrech, takže tam máte absolutně disproporční jednotky v tom. Většinou se to řeší tak, že se do takového souřadnicového systému ten 3D model ukotvuje přes nějaký kotevní bod a rotaci, případně informaci o změně měřítka a pak se to tam vykresluje přepočtem z lokálního souřadnicového systému toho modelu.
Tak, jo, SketchUp a Google Earth, to je věc, kterou si můžete vyzkoušet ze SketchUpu. Já jsem to teď neskoušel na té aktuální verzi, ale byste měli mít možnost vyexportovat KML soubor. Rychle ověřím. KMZ soubor, což je binární forma KML, a tu jste schopni načíst potom v Google Earth. Když byste si koupili SketchUp jako komerční licenci, tak těch, a není to zase jako tak drahý software teda, tak tam najdete těch exportních formátů celou řadu, ale tady v té omezené vidíte jenom tyhle ty dva, ale myslím si, že nám to bude stačit. Tak, a teďko ve cvičení my se na příkladu SketchUpu a ArcGISu budeme chtít podívat na to, jak může takový CAD a GIS fungovat. Vycházím z toho, že je dobré to prostě vidět na nějakém příkladu a ukázat si na tom i třeba různé problémy, které můžou nastat. Tak, jo, tady jsou vlastně jako tři věci, které já chci ukázat. A dostanu se k ním. První je, když potřebuju jako jenom jednostněn z GISu dostat nějakou informaci do CADu a pak to zpracovávat dál v tom CADu. Tak z ArcGISu do SketchUpu jako první, co je, musíte pracovat ve VGS 84 jako souřadnicovým systému, protože pokud to pak chcete kamkoliv jako jinam třeba umísťovat, tak zapomeňte na SETSK, ale zapomeňte i na UTM. Prostě pracuje se se zeměpisnou šířkou a délkou u naprosté většiny těch systémů. Pak si můžu zapnout podkladovou mapu dané lokality a buď to nakreslit půdory z nějakého baráku, který chci vytvářet, nebo čehokoliv, nebo si ten shapefile, kde už to mám, nebo tu vrstvu prostě převedu do VGS 84 a pak ji exportuju do DXFka. Můžu říct, pak to importuju do SketchUpu s tím, že zakliknu, že chci zachovat ten počátek kresby. Když to uděláte ve VGS, bude vám to fungovat, tam se pohybujete v souřadnicích o maximální velikosti stovek. Že jo? Když to zkusíte s SETSK, tak vám to zafunguje, jakože teda to něco načte, ale protože ty souřadnice tam začínají milion a nějakých třeba 800 tisíc, tak ten software typu SketchUp si s tím prostě neumí poradit a nenakreslíte tam nic. Takže to je třeba jeden z důvodů, proč říkám, SETSK v tomhletom není řešení. Ale není řešení právě ani to UTM, protože tam narazíte na velikost těch souřadnic taky. Obráceně, když to chcete taky jednosměrně, tak to si ukážeme za chvíli. Nakreslíme z půdorysu nějaký model a ten model potom exportujeme do kolády a v koládě můžeme takovýhle model importovat do ArcScény, do prázdné multipatch prvkové třídy, kde interaktivně umístíme model. Ale přiznejme si, to asi jako není cesta, kterou se úplně chceme vydávat, že jo? Takže my si tady popíšeme tu obousměrnou cestu, to znamená, jak vzít 2D vrstvu z GISu, dostat ji do CADu, kde umím tomu nakreslit tu 3D geometrii a dostat to zpátky do GISu. Bohužel to není úplně jednoduchý, ale ten postup je řádově takovej, že vytvořím si 3D vrstvu, což znamená, že budu tam mít v té geometrii ten multipatch a děje se to tím layer 3D tu multipatch. To pak převedu do kolády, multipatch tu koláda nástroj existuje. Ve SketchUpu importuju koládu, nakreslím, co z toho potřebuju, zpátky to exportuju do kolády. V ArcGISu musím to bohužel udělat baráček po baráčku. Zapnu 3D editaci a pak existuje nástroj, že si kliknu na ten původní půdorys a vyměním to za 3D model. Není to ideální. A ještě navíc je tady jedno varování, že při té 3D editaci byste neměli změnit těžiště toho modelu, jinak vám může dojít k tomu, že se posune.
Takže vidíte, že jako cesta mezi GISem a CADem, co se týká 3D modelů, je trnitá. Ale nějaké způsoby existují a tyhle ty bychom si ve cvičení vyzkoušeli. A příště si ukážeme, jak to teda dělat přímo v nějakém GISovském softwaru, ale tam zase prostě přicházíme o to, o tu jednoduchost té editace v tom CADu, protože prostě tam řada těch věcí jde složitěji. Ale taková prostě zatím je situace. Tak, jo, a teďko se přesouváme k tomu cvičení. A tady máte vlastně to samé, akorát ještě s odkazem na data ke stažení. Takže já bych teďko ukončil přednášku, ukončím nahrávání asi a dali bychom si nějakou pauzu a vrátili se aspoň nějak v omezené míře k tomu cvičení, co dokážeme zrealizovat tady přes ten Google Meet. Tak, takže teď zkusím najít...